vrátí se pak zpět, já chci linkat pláč, ne tvou kancelář, tak proč se mě tak blbě ptáš? Občas se zdá, že účel rozpívání je úspěšně se vyvinout ve vzorný pláce daní. Možná by ale stálo za to, že nastoupí si družstvo, které první vyhrálo hru. Do kanclu z kanclu splácet hypotéku a ke kafy si ráno dát tři cukry a hrst léku. Život je dar, tak žij ho, než uteče ti čekání na důchod ve 105. Já chci milovat, já chci poznat svět, já chci lítat na měsíc a pak zpět. Já chci drinka pláč, ne tvou kancelář, tak proč se mě tak blbě ptáš? Já chci milovat, já chci poznat svět, já chci lítat na měsíc a pak zpět. Já chci drinka pláč, ne tvou kancelář, tak proč se mě tak blbě ptáš? Dělej, vyšší.